A dobrý večer také ode mě, od Tomáše Přenosila. Vítejte na divadelních prknech divadla Studio. Vítejte u nás, vítejte v našem. Není to úplně prázdné divadlo, je tady štáb, který pro vás každý týden už bezmála rok připravuje pořad Jsme s vámi. Online pořad, který můžete sledovat na facebookových stránkách našeho divadla, anebo také s denním zpožděním potom na kanále YouTube. A je mou milou povinností a vlastně mám velkou radost, že dnes už po druhé, protože se to na poprvé nepovedlo, mohu v našem pořadu přivítat dva skvělé a vzácné hosty, paní Carmen Majerovou a pana Petra Kostku. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkujeme moc, že jste přijali pozvání do našeho pořadu. Díky moc, že jste si udělali čas na naše diváky. Děkuju moc, že jste tady. Aktuálních je tam 471, takže lidí. 471 lidí je tady, už se na nás dívá. Už se dívá. Takže máme narváno. Máte dvakrát malé divadlo narváno ano, a tohle velké divadlo máte zatím bez balkónu. Přízemí. Aha. Tak se musíme snažit ještě ten balkon. Ale diváci se sjeli ze všech stran, vidím tady Divice, zdravíme Františka do Divic, dívají se na nás lidé z Egypta, pozor. Turnov se připojil taky, Zbyněk Mencel z Turnova, Otvovice jsou tady taky, čekáme ještě na nějaký město, Carmen, tak... Ano, no Turnov to už je blízko, já jsem z Trutnova. Čekáte rodačka. Na Trutnov? Čekám na Trutnov, ano. A Zuzana Zátková se na nás také dívá. Pan Kostka to zabil, prý já měl rád tebe a Frantu Němce, takže Marie Dítětová se dívala už před znělkou, poslouchala. A neslyšela mě ovšem, co se říkala. Carmen, koho jste měla ráda vy a z koho jste si teda vybírala, když jste chodila do kina? Já jsem milovala Petra Kostku. A? Dobře odpovídá. A Edu Cupáka. Máte ano. To natrénovaný z domova, Petře, jak má Carmen odpovídat? Ne, opravdu je to pravda. Tak, je tady i nějaká Německá republika. Tady Martina se ptá, Tome, dnes bez roušky? Ano, dneska poprvé po roce bez roušky. My jsme se všichni otestovali, tak jak se testujeme před každým vysíláním. A Petr? Já už to mám dvakrát za sebou. Ano, a já. A cítíte se? Cítíte se? Cítím se skvěle. No a když jsme tady, je to kontroverzní téma, teda pro plno diváků, očkovat nebo neočkovat? Já myslím, že očkovat každopádně. Očkovat. Děkuju. Kdysi bylo učit se. Očkovat. Pavla vás zdraví z Floridy. Pana Kostku miluji z filmu Pátek není svátek. Ano. Vzpomenete? Maria. A Magda se kouká z Lucemburku k tomu. No to je krásný. A ještě je tady taky Brno se dívá, Praha, tak na to nesmíme zapomenout. Prešov. I Slovensko je tady s náma, tak já asi, a Washington, zdravíme Michala do Washingtonu. Je to dneska mezinárodní, jak kdybyste to objeli kolem světa. Co? To je krásný. Ano, to je neuvěřitelné. A mohl bych, já vám to, Tomáši, nechci kazit, ten plán těch otázek, ale mohl bych začít já sám otázkou. Můžete, v Mexiku to určitě Mirku bude zajímat. Protože se v tom tak nevyznám. Proč se to jmenuje stream? Ano. Jo, píše se to stream, myslím. Ano. Podíval jsem se do slovníku a tam jsem zjistil, že v Anglii to znamená potok, potůček, bystřina, říčka, prout, tok. To znamená, že se to jmenuje, protože my teď virtuálně tečeme do těch světa. Ano. Jo, my teď tečeme do Mexika, do Turnova, ano, do Trutnova. Ano. My to tak jako zhustíme a pak na druhé straně zase vyjedeme ven. Takže streamujeme, ano. Posíláme, ale nevím, jestli je to správně úplně. My teda vysíláme online ještě. To je taky nový slovo. Jo, Karminko, ty vysíláš online a já teču do Mexika. Tečete do Mexika. Bob Klepl, když tady byl poprvé, tak říkal a zdravil vážení sociální diváci. Protože se to vysílá na sociálních sítích. Aha, takže ano, my vysíláme pro sociální divák. Ano, takže ano, ne jako, že by byli chudí nebo nějak diskriminovaní. Sociální divák znamená, že se dívá přes ty sociální sítě. Vy jste zmínila vaše rodiště, takže se možná do něj můžeme vrátit. Není to Turnov, je to Trutnov. Takže do Trutnova. Pod Krkonoší. Jak se dostane Španělka a Němec do Trutnova? A kde se tam vezme Carmen v tu chvíli? Respektive ne Carmen, ale Maria de Monte, Carmen, Karin, Martorell, Mir
Majerová dekostka. No, skvěle jste. Jo, jsem to čet, ale Petr to umí, že? Skvěle jste to zkuste. Řekl. Ano. Maria de Monte Carmen Karin Majer Martorell Mir dekostka. Ano. Se jmenuje moje žena. A na programu by to bylo hezký. Třetí služka, Maria de Monte Carmen. Počkat, když jsem hrála v Mladé Boleslavi Dům Doni Bernardy v režii Petra Mikesky, tak jsme měli, jak si v programu to použil, ten jo? Petr. Ano, ano, že jsem... Bylo to tam celý. Ano, a já byla v hlavní roli, já byla Bernarda. U vás doma se Carmen mluvilo francouzsky, německy... Ano. A španělsky? Rodiče mluvili hlavně francouzsky a německy. A když chtěli, abychom my s Aidou nerozuměli, Aida byla moje sestra, tak mluvili španělsky. A jak ale já jsem mluvila s nimi česky. A vy jste na tom se španělštinou teď jak? Já mám Petra. Petr mluví výborně španělsky. Ale není to pravda. A naučil se kvůli mé mamince. Já mám takovou takzvanou kuchyňskou španělštinu. To znamená, pak jako já jim rozumím, já se s nimi domluvím, ale že by se dalo mluvit jaksi o nějaké znalosti, to ne. Umím se modlit. Španělsky. Španělsky. A teď to zaznělo, Petr se naučil španělsky tedy později. Já se učil kvůli tchýni. Kvůli mamince. Že jo, ale tak jako domluvím se v krámě nebo tak jako, ale jak oni začnou ne. mluvit rychle, tak je konec, to jim není rozumět. Jsou to ty... Románské jazyky, románské rychlé. Jazyky. No a jak jsem se no odstla? Já jsem se odstla, že jsem se tam narodila svým rodičům. Ano. A můj tatínek byl Trutnovák, rodák, ale byl to světoběžník, člověk, který projezdil velký kus světa a na jedné ze svých cest potkal mou maminku. V Kán měli tenkrát svatbu. No a na cestě, a byla válka, ten osud byl prostě šílený, a tak je zavál zpátky do Trutnova a já jsem se narodila Trutnově. Petře, vy jste Plzeňák? Ne, já jsem se narodil v Říčanech u Prahy, ale na divadelní štaci. Normálně mý rodiče tam byli jenom ty 3 týdny ano. A pak zase na další, do další vesničky a do další vesničky. Divadelní štace. Jakože opravdu jste se narodil v průběhu představení, to asi ne. V průběhu představení to nevím, to asi ne. Ale narodil jsem se doma. Doma? Doma, že to, jo. Že u maminky byla porodní bába, normálně jsem se tam... Váš rod sahá někam, jste říkal, až do poloviny 18. století? No tak, co já vím, do roku 1837, co já vím, ale to už jsme říkali mockrát, tohleto je dlouhá anabáze a teprve před asi 30 lety jsem dostal čirou náhodou od jednoho známého, na kterého jsem dostal adresu, tak jsem ho tady v Praze navštívil, to byl 95-letý pán Bečvář a byl to můj strýček dávný. A on říkal, já vás znám, pojďte dál, tady je náš rodokmen, teď mi to všecko ukázal, ano. Takže tak už pak to znám všecko jako velmi dobře. Takže znáte svoje předky až do té půlky? Ano, máme ten ano. A máte mezi herci nějaké příbuzné? Někde jsem četl, že snad ano. jako... Rudla Hrušinský, teda nejstarší. Starší, ano. Byl můj bratranec ze třetího kolena, se dá říct. Jo. Ze třetího, to znamená naše tatínek, maminka, tatínek, maminka, bratranci, takhle až tak, no. Marcela Jiroušová vás zdraví z Kutné Hory, z Theater Festu. Tak Péťo a Carmen přeji hodně zdravíčka a věřím, že se opět na Theater Festu uvidíme. Theater Fest? Ano, z Kutné Hory. Marcela Jiroušková z Kutné Hory. Theater Fest. Zřejmě jste tam někdy vystupoval. Tam někdy... Jo, ale teď momentálně. Já se omlouvám, Marcelko, teď si nemůžu vybavit, jak asi vypadáte. Ano, ale asi jsme tam určitě. Asi jste tam někdy byli. Ano, no tak v Kutné Hoře jsme byli mnohokrát. No. To je štace. To je štace. Divadelní, samozřejmě. Mám ráda pana Kostku ze seriálu Sanitka, píše Šárka. Vypadáte výborně, jak se vám daří, Iveta? My jsme vlastně se ani nezeptali, jak se vám daří, vám dvěma,
v době, kdy už vlastně rok nemůžete být na divadelních prknech. Povídej, Carmen, máš přednost. No. No, daří se nám moc dobře, ale je nám smutno. Strašně nám to chybí, tedy mně. No tak... Já budu mluvit za sebe. Mně to divadlo strašně schází. Mě taky. Chvilkama jaksi propadám smutkům, ale tak naštěstí mám náturu, že prostě věřím a doufám, že to vezme lepší konec. Ano. No, ale je to smutný, to prázdné. My jako penzisté v podstatě, krom toho divadla, krom toho hraní, a to se teď nehraje, tak nemáme vůbec nic. Takže teď jsme nezaměstnaní a skutečně penzisté. Teď jsme vlastně v důchodu a víme. Mě to trochu deptá, protože já jsem zvyklý pracovat, ale můžu já se malinko rozpovídat o něčem? Můžete. Můžu cokoliv. Můžete cokoliv. Carmen, ty mě vynadáš. Ano. Ty mě doma budeš vytýkat, nebylo tě to důstojno, ano. Že jsi to řekl a tak dále. Já nevím, to už vím předem. To poznáme. Ale já to mám někde tadyhle vzadu, v mozku a na srdci a i v žaludku. Skutečnost, že se mi špatně odpovídá na některé otázky, ano. Protože ten podobný stream jsem dělal 4. prosince z kavárny Viola u pana ředitele Roberta Tamchyny s naší dcerkou, s Tereskou. On nás požádal, vybral nějaké pěkné texty, Jana Masaryka a řadu věcí, které jsme tam četli. A také se pochopitelně vzpomínalo na téma prostě advent a Vánoce. No a mě tam taky něco říkali a já to vyprávěl a vzpomínal jsem na něco a podobně. 31. prosince jsem ve frontě s potravinami u pokladny zahlédl ve stánku z časopisy Sedmička se to jmenovalo. A tam na mě koukal já, jo? Fotografie. A na ní bylo napsáno Petr Kostka, jeho stav se zhoršuje. Tak jsem si to koupil. To mě zajímalo. Uvnitř, když jsem to rozevřel doma, jsem našel velkou svou fotografii, pochopitelně malinko ji upravili, takže mě protáhli, aby ten ksicht opravdu vypadal velmi špatně. A měl jsem tam, a bylo tam vyprávění o mně, a ten novinář tam... Ne, to neříkám. Říkám to dobře, já si novinářů oproti mnohým nesmírně vážím. I mnohým dnes vysoko postaveným lidem, kteří je nemají rádi, já si jich nesmírně vážím. Protože novinařina to je profese, která vyžaduje inteligenci, vzdělání, rozhled společenský, mravní kodex a všechno. Takže tohle to nevím, kdo napsal, jak Pisálek. Tohle napsal Pisálek. Ano. Carmen, já vím, že mi to doma vytkneš. Ne. Napsal to Pisálek. A musím říct, že tyto časopisy, a mě to mrzí za nás, za všechny interprety, ať jde o herce, zpěváky nebo hudebníky, prostě tím, že prodáváme i ten svůj obličej, že nás lidi znají, tak je asi víc naše osudy zajímají. A to zavdává příčinu mnohým kelhaní. Ale takže píšou strašný bláboli o nás. Ale to, co mám na mysli tady toho svého Pisálka, ten kupodivu nelhal. On jenom vytrhával věci z kontextu. Já jsem například vyprávěl, ptali se mě na nějaký příběh zdávna, tak pochopitelně, že jsem řekl, je, já to hrozně rád povím, ale taky to víte, je to už dávno, všechno si nepamatuji. Tak on vytrhne z kontextu jen ten kousek a napíše, že můj zdravotní stav se zhoršuje a že také pan Kostka řekl uvozovky, přímá moje řeč, už si moc nepamatuji. Jo? Napíše.
Nebo jak trávíte večer? Já tam povídám, říkám, no tak to víte, po celodenní práci třeba, tak rád si čtu, tak otevřu knihu a když si k tomu lehnu, tak přečtu půl stránky a už spím. Také uvozovky dole. Přečte půl stránky a už spím. No, to je pravda. Takhle to vytrhávají z kontextu. Jo. A jo, co on to napsal ještě? No, že jsi byl nemocný na srdce, no a to jo, byl... počkej, to ano, je důležitá věc. To no je důležitá, počkej, to je důležitá věc. Já už za chvilku, ale začnu nadávat. Počkej. Ještě chvíli, já už počkej, ty jsi mi to připomněla, tak ať to nezapomenu zase. Už si moc nepamatuju. No, to psali v novinách, já to taky čet, psali to v novinách. Ano, a tam, nedávno byl nemocný se srdíčkem. Napíše. Pochopitelně, když to píše v prosinci, tak nedávno si čtenář myslí v listopadu, v září nebo v říjnu, někdy byl nedávno. Ne. Pravda je, že jsem byl nemocný se srdíčkem 3 dny kvůli arytmii, ale už je to 6 let. To bylo. Už je to 6 let a on napíše tohleto. Jo? No, protože nám tím bere práci přece. Nějaký režisér třeba jo. Řekne, ježiš, teď přichystám film, Kostka tady toho vrátného by mě mohl výborně zahrát, Kostka, ale teď jsem nedávno četl, on je na tom špatně, se zdravím, jeho stav se zhoršuje, dáme to někomu jinému. No, ale to už nikdo neomluví, že to není pravda a podobně. Co by asi ten pisálek napsal, promiň, kdyby věděl, co jsem ještě nikdy nikomu o sobě neřekl? Že už jsem měl 2x zápal plic. Poprvé, když mě byl rok, a podruhé, když mě byl 1,5 roku. Takže vážení posluchači, teď víte, že od samého svého zrození už více než 82 let se můj zdravotní stav zhoršuje. A víte, jak to skončí? Nebudete tomu věřit. Smrtí to skončí. Ale to u nás u všech, tak už o tom píše. No, promiň. Ne. Jarka píše, že vypadáte výborně a že stárnete do krásy oba dva. No, a vidíš. Máte se opatrovat a nerozčilovat se, Petře. No vidíš, tak klid. Ten jsem zrovna říkal, jak to skončí. Tak. Děkujeme Studio 2, že vás pozvali do vysílání. Mám vás oba moc ráda. Jsem šťastná, že vás mohu vidět alespoň touto cestou. To je milý. Nádherná paní Carmen, stejně tak její dcera. Jste nádherný pár, moc vám to sluší. A tady pravidelná divačka Sabina Remundová všem pozdravuje. Nedávno jsem s vaší Tereskou povídala v rádiu, bylo to moc milé. Tereska se hezky ptala, perfektně připravená a originální. Ano. Zdraví a krásnou práci vám přeje oběma Sabina Remundová. Ano, a tak to já mám... Počkej, ale tak to já Sabině aspoň můžu říct, co mám tam? Na srdci, no. Protože jednak jsem vás, děvčata, poslouchala a bylo to opravdu báječný, nádherný. A pro mě, Sabinko, jste nebyla v Kukačkách překvapení, protože já vás pamatuju, když začínala Sabinka v Mladé Boleslavi a už tenkrát jsem věděla, že je to perfektní herečka. Takže pro mě ona není překvapení, ale mám z ní velkou radost. To je pravda, a pláču, já jsem prostě úplně, no... To jsem šťastná, že jí to takhle můžu říct. Píšou v novinách, že je to překvapení. Když jsme u těch Kukaček, tak mně se tam ale, Sabinko, líbějí všichni. Ano, ale mně se taky líbějí všichni. Ano, ale Sabina je prostě... Ano, ne. No, proto mě hrozně překvapilo, když nedávno někde v novinách jí jmenovali Sabinu a mě jako... A přitom já tam mám pindu, já tam hraju malou roli. Ale krásnou. Jo, no prostě, a doma povídám Carmen. Carmen, prosím tě, četla jsi to? Já to chápu, že chválej Sabinu, ale proč jmenujou mě? Teď tam je tolik výkonů hereckých a já tam mám pindu, já se tam jen tak sem tam objevím. Tak proč mě jmenujou? A Carmen na to povídá, no že ses objevil.
Jaroslav se přidává, teda, že je krásná paní Carmen, to je naprostá samozřejmost, ano. Ale pane Kostka, vy také vypadáte čím dál tím lépe. Moc vás zdraví, Jára Slaný. No vidíš, že ze Slaného. Jo, děkujeme, znám, děkujeme. A vidíš, že ty noviny vůbec nic nezmohly. Nezmohly. No, nic napsali nezmohli. V novinách, že nevypadá a přesto no. Nic. No, je to strašný. Je to krásný, ne, to je... My jsme se přesunuli do současnosti, ale já jsem si tak říkal, že bychom se mohli posunovat tak postupně od toho dětství, tak my jsme se sotva narodili. Vraťte se k tomu plánu svýmu. Já bych se vrátil zase zpátky k tomu kočovnému životu. Petře, ale u vás to nebyla první volba dát se na herectví. Vy jste se chtěl učit těsnopis, byl jste dobrý v matematice. A co se to tak jako zvrhlo, že herectví? Ano. No, tak... Ono ještě už dávno už si to moc nepamatuju. Ty to servíruješ. Ano, teda, ty ano to servíruješ. Ale to bylo... No tak já nevím, na tu školu, teda obchodní akademii, tenkrát se to jmenovalo Vyšší hospodářská škola, jsem šel, jakože jsem chtěl studovat a být maturantem, maturovat, tak jsem šel jenom, protože mě zlákal právě ten těsnopis. Že... se udělali klíčky, háčky, nikdo tomu nerozuměl, jo, tak to mě zaujalo. Tak kvůli tomu jsem tam šel. A jsem tomu velice rád, protože i dodnes ten těsnopis používám. No. Ne na psaní, ale v roli, když přijde buď jméno, nebo málo frekventované slovo, které se těžko pamatuje, tak já si ho v duchu napíšu těsnopisem. Aha. Kliky hák, no a pak když hraju a mluvím a blíží se to, tak vidím ten kliky hák a vlastně to přečtu. A Carmenino jméno celé máte taky v těsnopisu? Ne, no, to jsem se dlouho učil. Toho ani nenapadlo. To je. No a Carmen naopak ta chtěla studovat, že jo? Ale... Mě to nějak, já jsem se nehodila kádrově do krámu. Se... Ano, já jsem, ta doba byla taková, že... A co to mělo být? Já jsem normálně chtěla pokračovat na Gimple a pak jsem spíš tedy přemýšlela, protože jsem dělala klavír a měla jsem velké úspěchy a tak jako... I ten předpoklad, jak si paní profesorky byl, že bych to mohla dělat, tak jsem a hrávala jsem sice dětské role a to všecko a balet a takový toto dítě, který tohle všechno. Ale k divadlu jsem vlastně potom šla znouze tím, že mi tento gymnázium nevyšlo. Tak pak mě napadlo, protože jsem hrála v Krajském oblastním divadle v Trutnově dětské role. Hrála jsem Barunku v Babičce, tenkrát s profesionálními herci. A to ale nebyla To divadlo první. Bylo zrušeno tenkrát v 57. roce. No a protože jsem vlastně znala toho pana režiséra Pravoše Nebeského, který byl šéfem Trutnovského divadla, a když se to divadlo zrušilo, tak se stal režisérem Hradci Králové. Uh-huh. No a já tenkrát tak zklamaná a já to nechápala, proč jsem nemohla pokračovat dál. No tak mě napadlo, že bych do toho Hradce se rozjela a že bych se zeptala v divadle, jako jestli by to nějak nebylo možné, abych hrála. No a oni mě pozvali před uměleckou radu, kde tedy, jak si mi řekli, abych si připravila repertoár. Já jsem si připravila repertoár, předvedla jsem vše, co jsem tedy uměla, no a oni mě vzali jako elévku. Takže já jsem v 16 letech nastoupila, jak si jsou profesní. Takže za to může Barunka, nebo už Gerda v Zimní pohádce. Gerda, ano, v pohádce, to, jak to víte, Gerdu. Koukal jsem se, ale to bylo ještě amatérské. Ano, to divadlo. Bylo ještě amatérský, ano, Sněhová královna. Sněhová královna. Ano, ale já na to mám velice silné vzpomínky. Velice. Carmen si pamatuje. Velice silné a krásné vzpomínky. Ano, Gerda byla ještě to. Gerda byla takže, ještě před. Ne, na té profesionální scéně, jako úplně první role, tenkrát v režii pana Milana Páska, Irkutská historie, studentka Maja. Majka tenkrát, tam mám s tím deštníkem takovou tu fotku, ano. A tam já jsem se, já to někde už vyprávěla, až po mnoha a mnoha letech už jako vlastně už stárnoucí herečka, jsem se setkala s panem profesorem Františkem Černým.
publicista, divadelní teoretik, kouzelný pán, pamatuješ ho? Úžasný, který mi tenkrát při nějaké sice společenské události, ale zcela soukromně mi řekl, jestli pak to vy vůbec nevíte, ale já vás pamatuju na té premiéře, když jste tady začínala tuto vaši první roličku a když jsem mluvil s režisérem Milanem Páskem a on se mě ptal, co na tu inscenaci říkám, tak já jsem mu tenkrát řekl, no, pane řediteli, abych byl upřímný, ta inscenace není zrovna z nejlepších, ale tu mladou, s kterou jste si koupil, tak ta je skvělá. Takže to mě... To jsi měla dobrý začátek. To mě tenkrát to... strašně potěšilo. No ne, já už jsem se to dozvěděla, jako já už jsem byla stará pána. Ale strašně mě to potěšilo. Petře, jak vy jste začínal? Vy jste se teda narodil na štaci v podstatě v zákulisí, takže minuli vás ty dětské role, nebo jste musel hrát ty... Ne, až někdy, myslím, až někdy... V pěti letech jednou přišla nějaká chvíle, že bych si zahrál čerta. Sám jsem si musel nalepit takovej ten vánoční řetěz z těch papírků barevných. Ano. Mouka, voda, jo, nalepit, to se rád dotrhalo. To jsem dal do hry, to bylo kolem vánočního stromečku obtočeno. No a já měl hrát malýho čertíka v nějaký pohádce. No a tak mě... nějaký herec nalíčil. Já si jenom vzpomínám, dodnes to vidím, jak mě nalíčil. Já se posadil a viděl jsem se v zrcadle a tam na mě koukal čert. A já jsem se toho lek, jo, a od té doby jsem mi hrát nechtěl. Nechtěl jsem hrát divadlo a nehrál jsem taky. Ne. Až teprve, když už jsem se učil těsnopis a kliky háky a blížila se maturita, tak mě to nějak napadlo, že bych chtěl být hercem, tak jsem to tatínkovi řekl. K vám se ten čert ještě jednou vrátil. Já jsem slyšel historku, jak vás nutil pan režisér Krejčík hrát čerta. Tak vůbec režisér Krejčík, to je velká kapitola sama pro sebe. Ano. Byl prýzlý, trápil herce, ubližoval. Já na něj nedám dopustit to. Až na tuhle jednu historku, kdy vás nutil dělat toho čerta. Ne, i to ne, bylo. Tu já vyprávět nebudu. Nebudete. Ne, to si můžete ten stream z Violy pustit. Tam to, vážení sociální diváci, pokud byste chtěli vědět, jak Petr Kostka hrál čerta nedobrovolně, tak se podívejte na facebookové stránky divadla Viola a jinak nám zachovejte přízeň, dívejte se, děkujeme moc, že se dnes díváte, díky moc také všem, kteří si pořizují dobrovolné vstupenky, díky nim můžeme tyhle ty streamy dělat a díky také Kláře, která píše, je krásné vidět dva takové optimistické lidičky, moc oběma děkuji, díky vám budu moc zítra zase jen já rozdávat optimismus kolem sebe, mám vás oba moc ráda. Takže chodí krásné zkazy. Děkuji. Jana píše, děkuji. Dobrý večer, pane Kostko. Vy si to asi pamatovat nebudete, ale s kamarádkou jsme vám před 20 lety na pumpě na argentinské umyli auto. Nějaké dvě fešné dámy vám. Podívej se, nepřiznal se. Dvě kočky. Ježišmarja. Tak to dodatečně ještě jednou děkuju za umytí auta, ale už si to nespomínám. Na nic doma neřek, rozhor. To víte, těch bylo, co mě měli auto. Já jsem vás, Petře, přerušil tou historkou s tím čertem, ale mluvili jsme o panu režiséru Krejčíkovi. K tomu jste, předpokládám, chtěl asi něco říct. Ano, no tak... Je-li ten zájem, tak mohu jenom říct, že u něho jsem začínal, dal mě příležitost můj první film Probuzení, kde jsem hrál toho chuligána. Z dnešního pohledu velmi hodné dítě, jak se to všechno pokazilo za tu dobu. A potom Vyšší princip, kde jsem hrál zcela opačnou jenom spolužáka těch tří nešťastníků, kteří byli popraveni. Ale tím mě otevřel jako svět, ale kvůli tomu ho nechválím. Chválím ho kvůli tomu, že byl vynikající režisér, že nás velice dobře vedl, což bych přál všem mladým dneska, aby měli tak dobré režisérské vedení, jako my měli od pana režiséra Krejčíka. A to jeho, že byl zlý, že křičel nebo tak, to bylo v zápalu práce. Ano. Mnohý v zápalu práce řekne, počkej na blbý, že... ale to já nemám
nikomu za zlé, pokud je to v zápalu práce. Tak on byl takový. Vy jste zmínil film Probuzení, kde jste s Janou Brejchovou hráli ústřední pár. A mám pocit, nevím, jestli to jenom tak vnímám, když jsem ho viděl, vypadalo to, jako kdybyste byl průkopník rock'n'rollu tady v České republice, ano. Protože ty tance byly velmi odvážné, co jste tam předváděli. Ano. Smělo se to vůbec v tu dobu, takhle divoce se pohybovat na jevišti, ve filmu? Ne. Tak jednak Honza Šmíd byl partnerem. Pardon, oni byli ti dva nejhlavnější v tom filmu. Já jsem byl až třetí, dalo by se říci. Ale byla tam scéna, kdy jsem musel tančit rock'n'roll, a když se nás pan režisér vybíral, on měl veliký smysl také pro recesi, a zkrátka pro legraci velikou, tak nás zkoušel, zrovna mě a Jirku Koreta, kteří jsme chodili do prvního ročníku herectví, říkal, umíte tancovat? Říkal, no učíme se to na škole. A co teď děláte? No gavotu. Gavotu. Tak mi to zahrajte. A my jsme říkali, no my nemůžeme, jako my nemáme hudbu, tak si s tomu zpívejte. Tak jsme se takhle chytli, že jo, já takhle, Jirka tady z druhé strany vedle sebe a začali jsme. Tak pojď, Jirko. Tam, tadam, tadadadadam, tadam. A ten Krejčík vyšel, smíchy. No pak nám objednal učitele. Jo. Tance a ten nás, a to jsme asi měsíc, dnes a denně odpoledne zkoušeli rock'n'roll a učil nás to, naučil nás to dobře a pak nás to učil, abychom to tančili špatně, jako mládež česká. Ano, ano. Jste báječní, úplně mi plesá srdce, v této době jste pohlazení po duši, moc přeji pevné zdraví, Jana. Věrka, zdravím vás do studia 2 ze Sedlce a přeji vám všem hlavně zdraví, zdraví a zdraví, ať jste nám všem zase vrátí dobré časy. Jsem ráda, že tu jsme opět s vámi a že vy jste s námi. Děkuji a myslím na vás na všechny, Kumštýře, a těším se na setkání naživo. To je krása. Až to napíše do sedmičky. Už toho ne. Sedmičku. Petře, já nevím, jestli to můžu číst, asi přestanu. Plzeňačka zdraví pana Kostku z Opavy. Potkali jsme se u Řezníka ještě s panem Němcem. Pevné zdraví oběma, píše Jana Stoklasová. Takže vy takhle potkáváte ženy u Řezníka na pumpě. Nešel si kupovat koninu? To já nevím, ale... Jednou mě oslovili v Brně, to jsme byli všichni mladí, tedy dvě dívenky a co dělá František? Já říkám, jaký František? Jo? Byl jsem takový, měl jsem od nich odstup, jaký František? Jako, no, váš kamarád, herec. Který František? František Němec. To má být herec? Jsem povídal. No. To jsme byli velcí kamarádi. S Frantou. Já vím. A to má být herec? No je, když jsme před dvěma měsíci tady spolu seděli a tamhle byli na kafi, na víně nebo něco, už nevím, co povídali. A já říkám, a kde má hrát ten člověk? A oni říkají, no v městských divadlech pražských. No promiňte dámy, ale tam jsem já hercem. Jsem povídal. No a František neznám žádnýho... Fáňa! No Fáňa, jo, Fáňa! No tak podle toho ta sedmička možná bude mít pravdu. To se na mě nezlob. Ale to si opravdu asi. Tak tím jsme se dostali k městským divadlům pražským, které ano. Vás dali dohromady? A nebo jste se potkali poprvé, jak se říká v tom Gottwaldově? No. A nebo to byla až ta Valdštejnská zahrada? To si pamatuje Carmen, já tak jenom matně, že ten v Gottwaldově pan režisér šel s nějakou dívkou, prohodili jsme slovo. A já viděla Kostku, on tam takhle rozvalený, prostě fauňa. Neskutečnej fauňa. Já si říkám, pro Kristovi, to je ten Petr. No hrozný ho něco. Prošli jsme do nic, to je jedno. No, pak jsme se potkali. Počkej, žádný, pak jsme se potkali. No nic, pro mě to byl konec. A říkal jsem si, ta hvězda, ten úžasný Petr Kostka je prostě takový fauňa. No. Můžu k tomu něco dodat? Ano. A když jsi odcházela, tak se mi líbily tvoje nohy. A v duchu jsem si říkal, no.
Protože ji odváděl ten režisér. Jo. No, no, ale vlastně... Když 150 let. Je to 150 let a... No. A pak přišel rok 1967, Šehrezáda. Ano. A Valdštejnská zahrada, hraní venku, už tenkrát jste hráli venku na open airu. Ano, tam to bylo překrásné. A tam byste se šel na Carmen teda podívat znova? No, ty už si pobíhal přece. Jako to už si nepamatuju. A bylo to kvůli těm nohám, nebo to byla náhoda zase, že jste tam tak jako... Ne. Carmen zkoušela v divadle ABC a já na jiné scéně téhož divadla, v divadle Komedie. Uh-huh. No a vždycky, já nevím, půl desáté do půl druhé, nebo jak to bylo, tak já jsem, jen jsem skončil, tak jsem utíkal do ABC, protože běžela fáma, zkouší tady nová holka, taková krásná, hubená, dlouhý nohy, nějaká Carmen Majerová. Tak já jsem honem vždycky utíkal do ABC, abych ji viděl. A kde je ta Majerová? A, no, ona už tu není, ona je z Hradce Králové a večer hraje, tak utíkala na vlak. Tak zase zítra. No a já jsem trpěl takhle několik dní za sebou, protože ona zkoušela se Zímou, s Pepíkem Zímou. A já měl strach, aby ji on nezbalil. Jo, a já už podle řečí o ní už jsem měl zájem. Jo. No a takže to... A jo. Naštěstí pak někdo onemocnil a ty jsi hrála v té zájezdovce. No to Pařížanka, ale Tomáš naráží na tu Valdštejnskou zahradu, kde jsme v létě hráli. A ty jsi přece přišel na to představení a jak jsme se potkali na té chodbě. Já vím, takhle to, červeného... A takhle jsme se potkali na té chodbě a no. A tam? Tam jsem si všimla, že není takovej founě jako v tom Zlíně. No, protože zářil. Tak ty oči doposud vidím. Prosím. Tvoje. Že vidím ty oči. No tak, já už jsem se lékala. Bylo to slibné. Paní Carmen, vždy jste úplně stejná jako v Hříšných lidech. Jak vzpomínáte na pana Marvana, se ptá Martina. Iva dodává, vypadáte oba skvěle. Když se na vás dívám, vidím stále krásnou paní Carmen, například v partii krásného dragouna nebo smrti Černého krále. A pana Kostku, který je pořád takový fešák, vidím v jeho dvojroli, zítra vstanu a pařím se čajem. Měla jsem tu čest vidět paní Carmen v divadle v představení Familie a pana Kostku v představení Smíšené pocity. Nádherné, děkuji a přeji vám oběma hodně zdraví a pohody. Děkujem, to si hrál s Janou Hlaváčovou. Pana Marvana, to naráží. To byla totiž moje úplně první rolička v Hříšných lidech města Pražského a jak už je pravděpodobně od začátku mým osudem, já jsem většinou vždycky k nějaké i krásné a zajímavé práci většinou přišla jako náhrada, jako záskok. Jo, bylo to s violou v Hradci Králové v to, což bylo slavné po tom představení a vlastně jsem se, ale původní obsazení vlastně bylo jiné, já tím nechci zdržovat, ale si povídáme. Takže chci se dostat jenom k těm Hříšným lidem, že tam vlastně to bylo, že Konzulá Morávková emigrovala a já jsem to za ní narychlo, proto myslím, ani nejsem v titulcích psaná. A hrála jsem tam tu baletku v Karlíně a bylo to mé první setkání vůbec i s panem Marvanem a s panem Rážem, to si taky pamatuju. A byla jsem velmi strémovaná a prostě jsem z těchto lidí měla velký respekt. Tak to bylo krásný. Vaše první setkání v televizi, v televizní práci, byl to Blázinec ve všech poschodích, rok 68, nebo už jste se potkali dřív? Protože tady jste spolu tančili, zpívali. Blázinec, víš, co to je? Blázinec v tom poschodí. Máme z toho doma fotografii, jak takhle věšíme nějaký záclony a zpívali jsme, dáme si do bytu, to, co zpívala Kačírková s Bekem. Přece. Ano, ano. Takže to bude asi toto, ale... A je to první práce společná? Možná, že v televizi, ano. Ale pak jsme dělali krásnou věc, která se vlastně ale ani nikdy nereprizovala. U Zachaty jsem já hrála Královnu Viktorii, to bylo něco jiného. Ale spolu tu operu, tu barokní operu,
ale já nevím, jak se to jmenovalo. A to nějaký bylo Larisa Avanézio. Jo, nebo Larisa Avanézio. Se to jmenovalo. Ale to si nemůže skoro nikdo už pamatovat. Ale třeba ten Blázinec... To byla jedna z prvních. Ten dávaj na tom ČT3 nedávno běžel. Teď jsem si vzpomněl. Ano, tam běželo plno věcí. Na začátky televize, ano. Když se živě vysílalo. A to já měl hrozně rád. Bylo to vzrušující a bylo to hrozně fajn. A také i tak se dělali postsynchrony, nebo namlouvání cizích zahraničních filmů. Že jsme byli zavření v jedné místnosti, do éteru běžel ten film a my to měli nacvičený, měli jsme ty svoje texty v rukou, my jsme je dávali do takových plexi, aby nešustili ty papíry, jo? Říkali jsme tomu antišousty, jo? Do těch do antišoustů jsme to dávali. No a já tam začínal, já měl jenom jednu větu, já nevím, pan komisař přichází, jo, něco u dveří říct. Malej mikrofon, malá obrazovka, všichni jsme tam byli zavření, já tam seděl někde na židličce v koutku a u toho mikrofonu se všichni střídali, velice potichu museli, jo, a teď už se blížil ten můj, už šel takhle k tomu baráku a u těch dveří měl říct pan komisař, jo, tak jsem tam, a teď jak se tam dostat, tady byl Heger, tady byl Hlavatý, jo, Ráš a všichni, no, a tak já k tomu mikrofonu. A už to bylo pryč. Tak jsem zase mlčky si sednul a zase jsem nemohl odejít z té místnosti, celovečerní film, tak jsem tam zase drpěl. Dostal jsem svých 36 korun honorář a šel jsem domů. Já jsem se právě chtěl zeptat na vaše začátky u dabingu nebo vůbec na vaši dabingovou práci, protože vy jste hlas Gerarda Filipa, kdysi. Ano. A teď pro současnou dobu jste samozřejmě pro všechny komisařem a teď Hercule Poirot. Hercule Poirot. To je váš, jo, Hercule Poirot. No už ne. Už taky ne? No. To už je mnoho, mnoho let. Už. Sebrali vám ho? Teď už to dělá, Jaromír Meduna to dělá. Jo. Leta letoucí. Meduna to dělá. Tak já myslel, já jsem to dělal v roce 96, 7, 8, tak nějak. Jsem dělal 50 dílů nebo kolik a asi 7 celovečerních. Ale ten pán, u kterého jsem to v tom ateliéru jeho dělal, ten pan Valenta, když to potom chtěli reprízovat v televizi, tak snad, já u toho nebyl, snad žádal tolik nebo co, že ta televize řekla, my si radši ta práva koupíme znovu a znovu nadabujeme. Je pravda, že přišli za mnou, ale já jsem právě skončil rok života s tím Hercule Poirotem. A teď mi řekli všecko, abych namlouval znova. Že to bude jiný překlad, já říkám, no právě proto. Hmm. Já bych měl dojem, že dabuju sám sebe, nebo protože já tomu jaksi svoje dal. Tak jsem si dal den na rozmýšlenou a pak jsem to odmítl, takže to potom dělal Mír. Děl Jaromír to dělá, ano. Jste mi vlastně trošku odpověděl na moji připravenou otázku, jestli se liší dabing, když jste začínal a dabing současný. To jste naznačil. Velice a je mi líto těch, kteří to dnes dělají. Možná, že jim to moje líto nic neříká, protože už třeba ani nevědí, jak se to dělávalo dřív. My jsme skutečně v těch plenkách, když to bylo, tak jsme, dejme tomu, 6x, 7x ten film viděli s textem, říkali jsme si to, učili jsme se to, znali jsme od začátku do konce všechno herecky. Ano, herec musí. A ne jako dneska tam přijdete a šup, tak to dostanete. Nikdy ani partnera nemá, ano. Ani partnera, jsem tam sám, já říkám, a co říká on? No, to budeme namlouvat až příští týden, ty odpovědi. Je to komercializace veliká, už se mi to nelíbí. Taky už leta ten dabing v podstatě nedělám. Já jsem dostal v roce 2003 cenu Františka Filipovského za celoživotní výkon nebo dabing a jak je mým zvykem, tak bylo zapotřebí, dostal jsem tu kytku a rouru nebo co a tak jako něco říct, tak jsem
zkusil udělat vtip. A doufám, že to není cena na rozloučenou. No, byla. Byla. Zřejmě si to někdo zase přečet v sedmičce. Nějaký režisér. Je Carmen nějaká role, po které jste třeba toužila za svoji kariéru a nedostala jste ji a chtěla jste ji hrát? Ano. Je to takový klišé, ale... Ne, není to klišé, není. V podstatě to až zpětně si to uvědomuji. Ne, že bych jako tu touhu měla a nepřišlo to, ale až když se to hrálo, tak jsem vlastně Svatá Jana, showová Svatá Jana, ano, protože jsem ji dělala u zkoušek tenkrát v tom Hradeckém divadle. Ten krásný monolog, tu hru jsem milovala, tu roli a vůbec to téma, ale hrála i Tereska. Tak se to vrátilo do rodiny druhou stranu. Ano, ano, ano. Podívám se tady do věcí, které píšou naši sociální diváci. Děkujeme moc, že se stále díváte. Ano, krásný večer z Vršovic, moc vám to sluší, vypadáte báječně, přeji hodně štěstí. Petr Koska was one of my best student of English, Jana Ješková. Co říkala? Petr Koska was one of my best student of English. Jo, něco, že jsem... Jo! Jana Ješková. To je zřejmě vaše profesorka, učitelka angličtiny. Ne, to je přece Jarka Přerovská. Jarka Přerovská je tady, tvoje. Tady je napsaná Jana Ješková. Tak tě ještě učí možná nějaká jiná. Ne, prosím. Teď se to profláklo. Ne, protože... neučí mě a teď už mě ani Jarka neučí. No, já vím, ano, ale Jarka, ale snažil jsem se 10 let, ale už jsem byl na to starý. Už to bylo od 65 do 75 a já už teď neslyším dobře ani česky. Už jsem tu angličtinu vzdal. A to ne, bylo ale kvůli cestování? Kvůli cestování to bylo? Kvůli, No, ne, zájem. Zájem. Zájem, prostě já se takhle zajímal o němčinu, o francouzštinu, uganštinu a o všecko. Ale tak tu uganštinu, o tu jste se zajímal z jasného důvodu, protože ano. Máte... To bylo, protože jsme tam měli. Už také ne, už to období uplynulo, když jsme adoptovali, jak se říká, stali jsme se sponzory jednoho děvčátka. Jak černošky, můžu já říct černošky? Ono se to dneska nesmí. Uganďanky, no, tak, abychom nikoho... Afroameričanka. Ne, to už vůbec nebyla, ne, no. Jo, a je prostě černá. Šamím, a ono to naše dneska, šamím. A ono to dneska uráží, když řekne, že je někdo černý. Mě, když řekne někdo, že jsem bílej, mě to vůbec neuráží, já jsem běloch. Jako, tak nerozumím tady. Připadá mi to falešné. Dobrý večer, jste úžasní herečtí bardi, mistři. Asi muselo být nesmírně těžké na vás, pane Kosko. Petře, muselo být nesmírně těžké opustit prkna Národního divadla. Nemrzelo vás to někdy? Stále vás vidím s Lucernou, jak vedete paní kněžnu v představení Lucerna. Tady ano. Pozor, paní kněžno, tady je mokřina. Bylo to těžké odejít z Národního divadla? To je dotázka naší Olgy, naší divačky. Jo. No tak já nechci to povídat příliš dlouho a do detailů. Tak bylo to těžký nebo ne? Krátka a dobře nastal čas, že mě vedení řeklo, že se mnou moc nepočítají. Tak to bylo lehké. I když jsem údajně herec par excellence, no, tak... jak mi to řekli. No a naštěstí jsem dostal nabídku na Vinohrady. A hodilo se mi odejít. Pravdou je, že mě to samozřejmě... Nějaký čas mrzelo, ale neuplynuli ani 4 roky a emotivně mě 20 let života nic mi to neříkalo. Jen vzpomínka, že kdybych dal dohromady večery, kdy jsem tam hrál rád pod režií Jaromíra Pleskota anebo Macháčka, tak by to bylo 5 let života. A 5 let života v profesi, kde jste povinen hrát, co vám dají, je nádhera. No, za těchto okolností, ano. Když máš takovýhle režisér. A nebo vzpomenete, nebo nechybí vám třeba Klub dobráků? Byl jste součástí Klubu dobráků? Ne, to byla jiná generace. To byli ti starší. Ano, to byl klub, jak to říkal Lukavský,
teď si nespomenu. Možná KHS si říkali. KHS. A ptal jsem se, pane profesore Lukavskýho, ptal jsem se, co to znamená to KHS? No, to bylo naše tajné a znamenalo to klub hanobitelů socialismu. Ale jinak to byl, bylo to společné, herci mezi sebou si dělali na schvály, ale nesmělo se to dostat přes Forbínu. To znamená, divák to nesměl vědět, že se něco v zákulisí děje. Ale myslím, že tohle to všechno bylo před mým příchodem. Já už si to nepamatuju. Už ne. Já tam přišel v roce, kdy 74. Olga zdraví také paní Carmen. A píše, na chalupě nám visí obraz Sněžky od vašeho tatínka. Dědeček ho dostal jako dárek za hašení požáru. Máme vás moc rádi a přejeme hodně zdraví. Děkuju, děkuju. To mě moc těší, ano. Petr... Já když dostanu zprávu o můj tatínek byl akademický malíř a v Trutnově je spousta lidí. No, já když tuhle zprávu dostanu, tak mě to strašně moc děkuju, moc. Petr zmínil režiséra Miroslava Macháčka. Ano, to vy jste je s ním naše, měla ano, tu čest zkoušet věc, která se měla dělat v Národním divadle, ale ano. Nakonec se přesunula do rokoka. Ano, proto... Hrála jste Kristýnu. Ano, ano, ano. A smutek to je, sluší elektře. Smutek, a je to rok 1986, jedna z posledních ano. prací, větších prací ano. Miroslava Macháčka. Ano. On o něm taky běží velké zkazky, jaký to byl dost specifický režisér. Trápil vás? Nebo jak vzpomínáte na pana Macháčka? Pro mě nezapomenutelný zážitek a nezapomenutelná práce teda s ním. Ne, já jsem si s ním velmi rozuměla. Já s ním prostě neměla konflikt. Je pravda, že býval konfliktní a jako dovedl tak jako skřípnout, ale zase v zájmu té role nebo v zájmu té práce. Ale já na něho vzpomínám s velkou láskou a strašně si ta práce opravdu, to je nezapomenutelný a potom navíc jsem ho ještě zbožňovala jako herce. Jeho představení z Violi, jeho monolog ze Zločinu a trest, no já to prostě, to jsou takový, jo. On vlastně tenkrát obsadil proti všem tři muzikálový hopsandy. Ano, to si pamatuju. Klasiky, no to nám kolegové právě říkali, no tohle, protože já jsem většinou hrála muzikály. Jana Paulová, moje dcera a Helenka Fridrichová. A my všechny tři jsme teda byli Obsandy holky, které teda hrály v muzikálech a tam jako říkali, no to bude činohra. Bylo to krásný. No, můžu taky něco Macháčka? No určitě, rádi. Já byl taky na něho. Nemohu zapomenout, což jsem už vlastně také připomněl. Ale seznámili jsme se tak, že nebudu to vyprávět, kdo, komu a proč. Já byl zlobivý herec a prosazoval jsem si svoje a někdy jsem narážel na nepochopení. A také jsem třeba odešel ze zkoušky a tak. Potkali jsme se poprvé v životě, Macháček a já někde v baru u pultu a on mě povídá, já tam byl asi 14 dní v tom Národním divadle, pane Kostko, vyprýste kolegovi tomu a tomu, odešel ze zkoušky. To, kdybyste udělal mně, tak by pro vás už nebylo návratu. Povídal. A já mu na to povídal velice skromně. Jsem mu říkal, pane režisére, kdybych vám odešel ze zkoušky, tak proto, abych se k vám už nikdy nevrátil. Tak asi rok nic a pak mě obsadil. První dvě, tři zkoušky byl tak opatrný. On se bál, abych mu neodešel. Aby nenarazila kosa na kámen. Protože jsme si velice dobře rozuměli po stránce herecké, profesní, tak za chvilku to pochopil a už to bylo moc fajn. Tak ráda vás vidím a poslouchám se zatajeným dechem. Děkuji moc, přeji hodně zdraví, Hana. Jste úžasný, hodně zdraví. Děkuji za krásný večer. Děkuji. Myslím, že je nás tady už plné divadlo, je vyprodáno. Je to pravda, je tam 900 lidí, tak to máte vyprodáno ještě víc než přeprodáno. To je krásný. Seděj si na klíně, Petře, ty lidi. To už je krásný.
Tak a Dužice. Představení Oscar. Pro Emily jste byli úžasní, píše Petra. My jsme na našeho Oscara, to je vlastně to, co to vás naše. S naším divadlem ano. spojuje představení ano. Oscar pro Emily. Tak já bych určitě rád věnoval pár slov tomuhle představení. Máme ho odpremiérované. Člověk neví, jak dlouho, 2 roky, 3? No, já vlastně nemám tušení. V březnu, tak... počkejte, v březnu, teď máme co? Máme 21. Tak, od roku už nehrajeme. No. A už jsme to hráli druhou sezonu. Asi jo. Tak asi 2019. No. My víme, kdy jsme to hráli naposledy, že jo? To bylo v Divicích, ano, v Divicích. Na Brzy Divicích. V září a teď jsme to 6 měsíců už nehráli. Ještě pak v divadle? Ještě možná v divadle pak jsme hráli? Ne? Mezi lockdownama. V Českém Krumlově. A ještě na zájezdě. V Českém Krumlově na zájezdě. A pak jsme měli jet do Brna, myslím už po třetí, protože a v Brně to vždycky teda byla paráda, velkolepý, mimo, ono vždycky je to, myslím, krásný, jako to publikum báječný, jako vy publikum, prostě úžasný. Ale a to už se neodehrálo. Herecký koncert, píše no. Alice, no. No. Co vás baví na Oscarovi? Pardon, já se jenom zeptám, ano. jak jsi mluvila o těch fotografiích, jak jsi hrála jako mladá, co to máme tam ano. za fotku? Tam v Oscarovi vysí no, tvoje tam, fotka. No to je mi opravdu mých 16 let s těma ano. copánkama tak tam, je. Ano, ano. Ale je to civilní Cibil. Moje fotka. Ano, ano. Civilní mohla fotka. By být trošku větší. No, nic. Ale, jako. Ne, no co, jo, co Oscar. Oscar. No protože to je tragikomedie a je to herecký život a no, je to... My to nechceme prozrazovat, no, ne, protože no, baví sice nás vás to... je 900, ale mnozí to, mnozí jste i daleko, ale mnozí to ještě neviděli. A je to tak strašně... Radši to... vás na to pozveme. No, je to dojemný. Abyste se na to přišli podívat. Je to z hereckého života, nebudete tomu věřit, ale jde o 2 staré herce. Ale vy jste výborní herci, vy byste zahráli i třicátníky určitě, no, ale je to o dvou starších hercích, starých, kteří si vzpomínají na svoje, ano, na svoje ano. herecké role, často také recitují ukázky z divadelních ano, her. No, a to jsou, to... Zeptat, jsou to vaše, který jste si tam vydali, anebo je to na ne, základě scénáře? Ne, to je napsaný. A napsaný to je zcela záměrně, myslím, od autorů velmi dobře, protože ty úryvky z těch her nejsou náhodný. Posunují ten děj. To posunují, nebo chcete-li, vyjadřují vycházejí vnitřní, ze situace. Z vnitřního stavu těch postav, těch dvou, no, ale oni jsou to... No, ale zas toho není tolik, to abyste se nebáli, že budeme celý večer jenom recitovat. To ne, ne, to... Lenka se nebojí, děkuje za krásný děkuji. Večer, jste báječní pár a jsem moc ráda, že jsem mohla být na představení Oscar pro Emily, takže Lenka už viděla. Ta už ví, byl to mistrovský výkon v herectví, úžasný zážitek. Lenka. Tam, je to hezká hra. Děkujem. Je to krásný je to text dobře a vy to skvěle hrajete. Je to dobře, ale je to těžký, abych teda se přiznala. Myslím těžký v tom, že aspoň já za svou osobu hraju bytost, tedy mě jaksi těžko pochopitelnou svým způsobem. Jo, trvalo mi, než jako... Neprozrazuji, než, nerozumím. Já nic neprozrazuju, já jenom říkám za sebe, že ta cesta, prostě, že to není, nikdy dostanete roli a tak jako víc tomu rozumíte, nebo je vám to jasný, nebo se vám to hned otevře, ne, že by to bylo jednoduchý. No ale tady ta cesta k tomu pro mě nebyla jednoduchá, vůbec ne. Ta hodina uběhla strašně rychle a já teď tady přicházejí osobní vzkazy vám, tak třeba Alena píše. Dobrý večer, vzpomínám na rok 1977, kdy jsme byli na horách v Bedřichově. Ano. A s námi tam byl i pan Kostka s dcerami, které byly v našem věku. A jako děti jsme nacvičovali představení pro rodiče. Dodnes vidím rozesmátý obličej pana Kostky, i když jsme hráli vážný kus. Myslím, že to byla nějaká detektivka. Takže Alena Bansetová byla s váma ano, v Bedřichově ale, a koukala. Ale jenom, pardon, a píše 77. Rok 77. Protože píše. Já mám pocit, že jsme tam byli s dětmi, já si to moc dobře pamatuju, protože já jsem, je to údobí, kdy já jsem jim tam večer
večer četla, protože děvčata by sama o sobě nechtěla v té době, to byla ta puberta a tak, tak vím, že jsem jim četla staré pověsti české, vždycky jsem jim přečí, a že jsem čekala Teresku, ale. Aha. Já se vidím, jakože, že vím, jak jsem tam... No, tak Tereska je pozdějc, ne? Tereska je 76. No právě, aha, že byste takže v 77. si ji nemohla čekat. No. Ne, to už tam asi byla taky, ale to zase... Já nevím, no, tak Alena, nevím. Třeba ještě napíše tak, Alena. Tak to nevím, anebo jsme tam byli potom... To je taky možný, ne? To možná já už jste zas... tam byli třeba víckrát, ne? No tak určitě víckrát, to ano. Kam, a vy ale... jste říkal, že hodina utekla? No už máme 8 hodin pryč. Aha. Ale já tady mám ještě otázek, já jsem se chtěl zeptat. Ano. Na zítra vstanu, opařím se čajem. Prej jste to nechtěl vzít, tu roli, původně? Ano, mohu potvrdit. Je to tak, že jste takový... Ano, nechtěl. A důvod? No, pokud si vzpomínám, byla to chvilka, kdy jsem panu režisérovi začal mluvit do scénáře. Jako vždycky. Jo, jsem mu začal říkat, že se mi nelíbí, že tam je Hitler a že tam vyleje na mapu kafe nebo něco. Že to je jako komická. Protestoval jsem, že ten hajzl nestojí za to, aby bylo něco tak lidského, jako vylít kávu. Že není hoden posměchu tímto způsobem, nebo vůbec tam nemá být. No a on mi to potom vymluvil a tak už jsem teď rád. No, jste prostě boží, takhle dlouho být spolu je prostě zázrak. Přeji moc zdraví a buďte optimističní, no jo, stále jako teď. My se taky divíme. Je to zázrak. No, kolik to bude? 50. No, 50, 67, ale to bylo za dva, ještě příští rok 50. No ne, my jsme spolu pět let chodili a pak teprve jsme se brali. Ty jsi mě nechtěl to vzít. To se těžko dává dohromady. Asi 53 let nebo jak to já vtipkuju. No děti, naše děti říkali, tak už se vemte. No a maminka tvoje přece, já ji vidím do dneška, jak stála u nás v kuchyni, takhle ono jí bolelo srdíčko a takhle byla vždycky opřena o to futro. Stála, koukala na mě a ráno klmitala s těma dětma, jo, holky, tohle ráno vodu, aby to všecko frčelo. Ona stála s tím srdíčkem takhle, špatně dechala, ano. Ne, maminka byla výborná herečka, jeho faninka, skvělá. Takhle stála a říká, teda holka zlatá, já tě obtivuju, dva cizí parchanti, že se na to nevykašleš. Její vnoučata. A pak mě ještě u kafe povídá, prosím tě, není ten Koska nějakej blbej, proč on si tě nechce vzít? To mluvila o svým synovi. Takže teprve Zuzanka... Tak potom nějak... Zuzanka, Kačenka a Helenka byly ty, které jako vás Zuzanka, donutili. Kačenka, Helenka, ano. Ano. Takže ty donutili vás. Já si teda neodpustím aspoň poslední otázku, protože tady na těch prknech jsme hrávali donedávna Hello Dolly, což je i vaše trochu osudová role. Ano. Dvakrát jste stoupila do stejné řeky a poprvé po boku v rovnocené alternaci s Laďkou Kozderkovou a podruhé v Liberci. Ano. Nevím jak Liberec, ale Karlín nikde záznam neexistuje, tak ano, já chci vědět, jaký to bylo, jaký to bylo, protože my jsme tu Hello Dolly dělali, ano, s Ivankou Chýlkovou, ale vím, že Hello Dolly patří vám. Ale dělali jste to určitě komorněji. No takhle jsme se sem museli vejít. Ano, jako. Ano. Jak jste se vy dostala jako alternace k Laďce Kozderkové? Já jsem pravděpodobně, zcela určitě to bylo na základě v té době, kdy mi pan Karel Vlach nabídl tuto roli, jsem hrála krásnou roli Dulcinej v muzikálu La Mancha. Muž z La Manchy. Muž z kraje ABC. La Mancha, ABC. A po premiéře jsem dostala pozvání, přišla jsem do Karlína a pan Karel Vlach řekl, jako, že by teda měl bych pro vás nabídku, byla byste ochotná alternovat s paní Laďkou Kozderkovou a tak děláme Hello Dolly. A já jsem naštěstí měla volný turnus, protože v pevném angažmá si nemůžete tak jenom zvolit, že zrovna v tom termínu teda jsem měla volno, věděla jsem, že zkoušet nebudu, tak jsem samozřejmě ano, byla úplně, mě to zasáhlo, dojalo, říkala jsem si, ježiš, to by bylo nádherný, byla to pro mě podsta, ale nic ze mě nešlo, jen jsem tak na něj koukala a on mi říkal, no tak ženská, tak jo, nebo ne? No, slyším to, jo, tak ženská,
No, tak jsme si plácli, takže bylo to nádherné zkoušení, pan Karel Jernek s Laťkou. Já jsem neměla obavu, taky jsem už takovou otázku mockrát dostala, jako, a že jsi troufla a tak jako. A já říkám, hele, já jsem si troufla, protože Hello Dolly je činoherní záležitost. Jako myslím, ten činoherní part je tam tak velký a tak silný, že se toho nebojím. Taky jste měla zkušenost, že jsem jaksi v muzikálech zpívala, nepovažuji se za zpěvačku, tedy tak za zpívající, možná herečku, ale jaksi muzikální jsem, takže jsem se toho nebála. A Laťka vám prý dokonce? No a s Laťkou jsme si rozuměli, protože vím, že Laťka, já jsem samozřejmě, jednak se mi velmi obdivovala a prostě si myslím, že byla úžasná. Ona byla úžasná, protože ona zvládla jakýkoliv žánr dokonale. Jo, jazz, chanson, pop, prostě všechno, operetu, muzikál, byla skvělá, skvělá zpěvanda, herečka a taková ten, ona měla ten, zase prostě v sobě něco jiného. No a takže já jsem velmi sledovala, jak si tu její pěveckou, jak si zase techniku, nebo tak, abych se měla čeho poučit. A vím, že kolegyně mi vždycky říkali, hele, ona se chodí koukat, když ty jedeš ty monology. A když potom už to bylo s publikem, tak prej stála v portále, vždycky říkala, krucifix, že ty lidi tleskají jako po árii nebo po čísle hudebním. To je logický v Karině. Ale že ty Carmen tleskají namluvený slovo. Takže ne, byla to krásná práce a nádhera. Děkuju vám za vzpomínku nejenom na Laťku Kozderkou, děkuju vám za vůbec krásné vzpomínání a děkuju i všichni diváci, kteří se dnes dívali. Hanka, asi na závěr. Paní Carmen, pane Petře, vypadáte úžasně a potvrzujete to, že věk je jenom číslo. Ano. Takže moc vám děkuju. Děkuju za to, že jste přijali naše pozvání. Díky moc, že jste se s náma strávili tu hodinu, hlavně s našimi sociálními diváky. Těšíme se na vás při Oscarovi pro Emily, ať už na malé scéně, anebo nejpozději na Libeňském zámečku, protože v létě hrajeme venku. Ano. A vás přivítáme na Libeňském zámečku. A pro vás, vážení sociální diváci, Libeňský zámeček, výstaviště Holešovice a nebo letní scéna na Vyšehradě, to jsou naše tři pražské letní scény, a nebo také za náma můžete přijet do Divic, nedaleko Loun, na naší tvrz, a nebo do Vítězné u Dvora Králové. Začínáme 1. června a končíme 31. srpna, to jsou letní scény, a pokud to jenom trochu půjde, tak budeme hrát i dříve u nás v divadle. Díky moc, děkujeme, že se díváte. Příští středu jsme s vámi. Vzácnými hosty našeho vysílání bude paní Iva Janžurová a Sabina Remundová. To je příští středa. Ve čtvrtek, to je zítra, se můžete těšit na další díl večerníčku Ehm Behm z dílny Boba Klepla a jeho rodinného loutkového divadla. A v pátek pro vás máme novinku, aby jsme s vámi byli online každý den, tak středa vysílání, čtvrtek večerníčky a v pátek první díl našeho podcastu z jeviště divadla Studio 2, to znamená takový rozhlasový pořad Petra Pěknice a Lucie Pernetové s názvem Petr a Lucie, přestávka. Budeme se bavit o divadle, budeme se bavit o knížkách, protože teď je doba na to, abychom se ke knížkám vraceli a četli si je. Prvním hostem našeho vysílání bude Bob Klepl, takový žolík pro štěstí. Takže to jsou pozvánky na nejbližší naše vysílání. A teď moc děkuji Carmen Majerové a díky moc Petrovi Kostkovi. Díky moc krát za to. My taky moc děkujeme za přízeň vám všem. Divadlu. Děkujeme a teď si půjdeme hostit. A vám všem za ta krásná slova, za všechno. Hele, děkujeme Carmen. Moc. A pro vás, Carmen, kytice od nás. Lukáši, Tomáši. Pořádku. Tomáši, díky. Děkuju moc krát. Děkujeme. Díky moc a naschledanou a naslyšenou a naviděnou. Bylo nám ctí, děkujeme.